poslední době se ozývá hodně lidí, kteří jsou s referendem v rozpacích, nedivím se jim a chtějí znát určitý odpovědi. Referendum kvůli radnici považuji za poměrně důležitou záležitost a považuji za tak důležitou záležitost, že se mi nelíbí, jakým způsobem bylo zneváženo. Referendum jako nástroj přímé demokracie by nemělo být zneužíváno a nadužíváno. A to, co se tady děje, to je přesně příklad toho, co by se nemělo stát. My jsme chtěli pouze referendum o radnici, protože otázka radnice je tak zásadní pro celý obvod Prahy 10, pro všechny občany a zejména pro náš rozpočet. A vzhledem k tomu, že ty názory na to byly tak různé, tak jsme chtěli, aby občané byli zapojeni do té diskuze. To se nepodařilo normální cestou, nepodařilo se nám přesvědčit radnici, že by mělo proběhnout veřejné slyšení a že by cestou standardní, transparentní mělo celé to jednání probíhat jinak. Já vám tady předvedu pár šílených nápadů šíleného architekta. Uvažovalo se o prostoru Strašnické v okolí metra, u Strašnické školy. Některé ty projekty jsou úplně mimo lidský chápání asi normálního občana. Uvažovali i s částečným bouráním té školy, zejména té přístavby ze zadní části. Byly tak velkorysé, že vlastně řešili celý ten prostor, nejenom jako okolí školy, ale některé šly až přes stanici metra, až přes ten parčík, který u metra máme. Rozhodnutí stavět novou radnici je podmíněno tím, že ta současná nevyhovuje. A zase proto, abych poznal, jestli nevyhovuje, musí mít nějaký podklady. A tyhle podklady v podstatě město nemělo. Město už někdy v roce 2001 mělo různé technické studie na stav, zejména těch garáží a toho suterénu, kde je stavební archiv a kde zatéká. Ale tam zatéká v podstatě rovnou od toho roku 1988 nebo ještě dřív. A všechny ty studie říkaly, že se to dá opravit. A ne jenom nakašírovat tím, že se třeba vymění z vrchu dlažba, ale neřeší se izolační vrstvy mezi tím. Takže vlastně radnice v období asi 10 let, když už měla zpracované ty studie, že ta stará radnice se dá opravit, tak zastupitelé radnice s tím nic nedělali, až pak najednou za 10 let si prostě vzpomněli, že postaví radnici novou. Protože to nejsou odborníci a protože zřejmě nefungují ty vnitřní odbory na radnici tak, jak by měly, tak bez jakéhokoliv doprozdání prostě předhodili zastupitelům návrh, že se postaví radnice nová, aniž věděli v podstatě jak velká, za kolik peněz, jak se to bude financovat a jak by to mělo vypadat. Praha 10 má 115 000 obyvatel a chce stavět miliardovou radnici a Praha 7 má 42 000 obyvatel, to znamená 3krát menší a chtěla stavět také miliardovou radnici. A ty cesty jsou podobné. Vlastně u nás šlo o to, že byly předem vybrané projekty a vlastně se potom postupovalo k tomu, aby ty projekty vyhrály. Nevím, jestli to je také případ Prahy 10, ale typoval bych, že ano, že to bude velmi podobné. To znamená, ne, že by se vybíralo nejlepší řešení pro sídlo radnice, ale vlastně vybírá se cesta, jak se dostat k tomu správnému, té správné zakázce. Ta komise, já si myslím, že to bylo ze strany zastupitelů, nebo z těch, co to rozhodnutí vytvoření komise schválili, prostě takový krok stranou, aby prostě se zůstala celá. V té komisi jsem na začátku byl, pak jsem byl vyměněn, asi proto, že jsem jí od začátku nevěřil. Jedinou výhodou toho, že jsem tam byl na tom začátku, bylo to, že na rozdíl od těch ostatních členů, vyjma teda jednoho stopky, jsem dotlačil ten úřad, aby mi aspoň vydali spousty dokumentace k tomu dosavadnímu vývoji té kauzy. Takže jsem měl velikou složku, kterou jsem měl jediný já a ten jeden zastupitel, jinak ty ostatní zástupce té komise to v podstatě vůbec nezajímalo, což bylo poměrně překvapivé a samozřejmě městská část ty podklady, které jsem požadoval, sama o sobě té komisi nevydala, prostě v podstatě zadržovala. A zadržovala teda pak i nějaký další, což vyplynulo z toho, jak jsem se pak do těch podkladů ponořil. Komise, aspoň na těch jednáních, co jsem byl já, byla vedená takovým podivným způsobem, protože já jsem ten problém bral jako
jako takový celiství. Prostě vybereme radnici a musí se někde začít. Musíme vědět, jak velká, za kolik, proč. A tam se prostě už skočilo rovnou do toho výběru. Prostě skočilo se rovnou, udělá se soutěž na Strašnickou na polyfunkční centrum, ale nikdo vlastně nevěděl proč. Nevědělo se, kolik by stála rekonstrukce staré radnice. Nevědělo se, co by se udělalo se starou radnicí, kdyby byl nový objekt a stará by se musela zbořit, pronajmout, prodat. To se vůbec neřešilo. A mě prostě pouze ten dílčí proces, jenom to tlačit jedním směrem vadilo. Pak jsem té komise nebyl, naštěstí šli dělat nějaký mý osobní další kroky, že jsem to mohl trochu rozbourat. A když teda pan Čižinský říká, že na té Praze 7 to spělo k nějakému řešení, který si ty zastupitelé jakoby přáli, když třeba bylo suboptimální nebo vůbec nebylo optimální, tak tady to bylo vlastně stejný. A rozdíl je v tom, že tady těch řešení bylo víc. A bylo jich víc proto, že ta občanská sdružení nebo ty aktivisté byli natolik aktivní, že se jim podařilo rozbíjet ty jednotlivé nabídky. Takže ta radnice vždycky s něčím přišla, což byl úplný nesmysl, a tomu se podařilo s vypětím sil nějak trošičku zabránit, tak se objevilo druhé řešení. Třeba postavit radnici na Hagiboru a koupit tam pozemky. Ale zajímavé je, že na tom samém místě radnice asi měsíc předtím, než tohle to rozhodla, pozemky prodala. Takže tady je vidět, že to absolutně nemá žádnou logiku a že to prostě všechno byla jenom taková hra a komise byla, jak z těch seriálů, prostě jistě pane ministře, prostě komise si dělá proto, aby to nějak vyšumělo dostraceno. A tady musím teda zdůraznit, že pod vedením paní Ivany Cabrnochové, která tu práci naprosto nezvládla, nevím jestli protože toho nebyla schopná, nebo prostě proto, že to tak měla udělat. Půl roku se ta komise nescházela, přestože byla vyzývána k dalším kolům, dalším aktivitám, tak se nedělo vůbec nic až do podzimu. Nakonec to dopadlo tak, jako to dopadá, bohužel se všemi hlasováními a rozhodováními na radnici byla vybrána ze 3 variant ta pro nás jakoby nejhorší. Já zopakuju znovu ty varianty, pokud to nikdo neví. První varianta je rekonstrukce staré radnice. Druhá varianta byla stavba na Strašnické, kterou opustili časem. A třetí varianta, kterou vybrali, byla teda výstavba na Hagiboru. S tím, že by se koupila nová budova od firmy Hochtief a kupovaly by se i pozemky. A jak řekl tady kolega, ty, které jsme prodali, byly rozhodující, protože byly přístupové pro tohleto staveniště. Varianta Hagibor byla vadná zase v tom, že podle obecní vyhlášky magistrátu, prostě hlavního města Prahy, veškerá zástavba s velkým provozem, řekněme veřejně přístupná zástavba v tamté oblasti na Hagiboru, je možný vybudovat pouze tehdy, až bude na stanici Želivského vybudovaný druhý východ z metra právě dolů někam ke hřbitovu. A to tam není, takže vlastně tam se stavět ze zákona ani nedá, přesto ta varianta vlastně vyhrála, takže to svědčí o tom, že vlastně ta radnice vůbec si ani podklady, který má dispozici a má ty svý odpory, tak to vlastně nikoho nezajímá, protože tlačí svou. Než vůbec jsme vlastně jakoby dali důvěru, že má cenu do té komise chodit, tak jsem osobně já jednala s panem Richterem a bylo mi přislíbeno, že právě ta participace, to zapojování obyvatel bude ve všech těch 3 variantách. A byla to naše podmínka té účasti v té komisi. A ono se to pak nestalo. Takže tím pádem já můžu říct, že v podstatě si zahráli s důvěrou nás, voličů, který jsme jim teda věřili, že nás zapojí. A nedělo se tak. A to byl pro nás v podstatě moment ten, že jsme řekli, my nemáme teď jinou možnost, než využít opravdu přímou demokracii a pokusit se vyvolat místní referendum, aby jsme si v té otázce rozhodli sami. No, když jsme si to spočítali, tak vlastně dle zákona, aby my jako občani jsme mohli vyvolat referendum, tak musíte sebrat souhlas 10% voličů té obce, toho místa. A vzhledem k tomu,
že jsme 5. nebo 6. největší město České republiky, tak v podstatě my jsme stáli před úkolem, že máme sebrat 8,5 tisíce, minimálně 8,5 tisíce podpisů občanů Prahy 10 s trvalým bydlištěm, abychom vlastně mohli podat ten návrh na vyhlášení referenda. Rozdíl vlastně současný vedení radnice, jim stačí zdvihnout ruku na zastupitelstvu a to referendum vyhlásit. Takže to jsou obrovský dva nepoměry. No a co se týká toho referenda, tak v podstatě jsme se tady hodně inspirovali Prahou 7 a otázkama, které jsme věděli, že už vlastně na té Praze 7 proběhly, takže jsme hodně jako vlastně téměř identicky ty otázky využili, aby jsme eliminovali případné nějaká rizika. Byli jsme hodně informovaní, na jaké obstrukce a potíže se máme připravit a v podstatě se dá říct, že od začátku května jsme započali sběr podpisů v ulicích. Jako bylo to velmi náročné. Já nevím, jestli si třeba někdo z vás zkusíte odhadnout, kolik se dá sehnat podpisů za hodinu, když jich máme mít 8,5 tisíce. Schválně. Chcete si... 20. To je fakt dobrý. Představte si, že jak tak zhruba musíte, než to někomu vysvětlíte, abyste ho vlastně přesvědčil, co má podepsat, tak tady moje kolegyně Lucie Sedmihradská spočítala průměr 5 minut, ale to musíte být fakt dobrý, abyste to vysvětlili. Takže si asi umíte představit, jaké obrovské množství času stálo to sebrat ty podpisy. Bylo nás opravdu desítky lidí, kteří dobrovolně stáli na ulici a sbírali. Já teda sama jsem byla účastná přes 2000 podpisů z těch 10,5 tisíce, co jsme sebrali, tak jsem u toho byla. To v podstatě byla denní práce na hodiny. Tady mezi sebou mám i kolegu, který pomáhal, obdobné číslo Pavel Hájek, díky Pavle, ale spousty, i každý jeden podpis byl výborný a když se tady rozhlídnu, spoustu lidí se do toho zapojilo. Takže chci říct, že jsme to, a trvalo to do půlky července, že jo? Květen, červen, 3 měsíce jsme sbírali ty podpisy. My jsme měli ten počet podpisů mnohem menší, takže jestli někdo jako Renata Chmelová sebral 2,5 tisíce, tak to je skutečně mimořádný výkon. My jsme tedy postupovali v tom schání podpisů trochu pomaleji, protože u nás v Praze 7 je kumšt najít toho člověka, kdo tam bydlí. Takže ti nejlepší z nás měli výsledek 14 podpisů za hodinu. Ale já bych se možná ještě zmínil o tom, že to referendum je skutečně jako záchranná brzda. Referendum je něco, co je naprosto mimořádného a má být vyhlašováno prostě skutečně o něčem, kdy ta politická reprezentace naprosto nekomunikuje, chce převálcovat občany a vlastně už nezbývá žádná jiná možnost. To znamená, tady jste prošli jako vším jako my, to znamená různé petice, vyhlašování různých diskusí a když na petice, na diskuse, když zastupitelé opoziční prostě nemají šanci, tak teprve může přijít referendum a ještě se to musí týkat skutečně závažné otázky. A my jsme museli sehnat ty podpisy velmi rychle, protože tam hrozilo, že na únorovém zastupitelstvu, bavíme se o roce 2012, tak bude vlastně mezi 2 projekty, jeden byl 914 milionů, druhý byl 1,014 milionů, takže bude už rozhodnuto. A referendum má to kouzlo, že je tedy právně závazné, ale současně má to kouzlo, že když odevzdáte podpisy, tak vlastně blokujete to rozhodnutí. Že ta politická reprezentace nesmí rozhodnout, aniž by s tím vlastně ten zmocněnec toho přípravného výboru souhlasil. Což vlastně tady nastává taky u vás. Podali jsme referendum, radnice usoudila, že přes 1000 podpisů je vadných a vyřadila nám je. 926. No. Takže nám chybělo 650 hlasů do toho, aby bylo platné. My jsme samozřejmě podpisy dozbírali jsme jich dalších 900 a současně jsme podali podání k soudu se žádostí o rozhodnutí a toho, aby naše referendum bylo vypsáno na termín komunálních voleb, protože tak jsme to chtěli, abychom měli zajištěno, že ta účast bude dostatečná. Soud přezkoumal platnost podpisů, zjistil, že tak jako v Brně, jestli to sledujete, je spousta podpisů čitelných, ač radnice tvrdí, že není, protože já jsem sama dělala tu kontrolu, na jedné stránce byly třeba 4 podpisy vyřazené, naprosto čitelné, bezvadné. Takže byli jsme poškozeni i v tom, že vlastně nám chybělo jenom 100 hlasů, které bychom byli schopni dát ten den, kdy nás vyzvali, tak už jsme měli další archy, které se nám sbíraly a těch 100 podpisů v tu chvíli
mohlo být na stole, jako kdyby nám neřekli, že jich je teda téměř 2000. Takže teď to je ve fázi, kdy my zvažujeme, jestli se odvolávat, asi to nemá velký význam v tuhle chvíli, protože ta referenda mezi tím proběhnou ve 3 kolech, ve 2 senátních a v 1 komunálním. Proběhnou tak, že k ním starosta přidal k těm našim otázkám 4, který znáte z těch podpisových archů, přidal 11 dalších. 3 budou hned zítra. Potom bude v 2. kole senátních voleb, které ale nemusí proběhnout, pokud bude někdo natolik úspěšný, že se umístí už v 1. kole. Takže potom proběhne to referendum, ale jenom v pátek, což je hrozně krátká doba na to, aby dorazilo 35% občanů, to je ten nesmysl. A ve 3. kole proběhnou otázky další. Nebudu tady teď řešit jejich kvalitu, prostě je to šlendrián, je to jenom způsob radnice, jak nám plivnout prostě do tváře, jak nám vyjádřit to, že jsme nikdo pro ně, že pro ně vůbec nic neznamenáme, protože normální radnice by se takhle vůbec chovat neměla. Aby bylo jasné, ty 3 referenda, které jsou teď vyhlášené, tak to není tohleto referendum. Tohle referendum má v tuto chvíli, je platné, je podané, má všechny podpisy. A v podstatě ty referenda, které vyhlásili, tak to si vyhlásil starosta a zastupitelstvo samo. To znamená, oni použili 4 naše otázky, dali k tomu 3 své a je to, vyhlašovatel toho referenda je městská část. Naše referendum tam leží, to znamená při prvním zasedání zastupitelstva, které se bude konat, což se pravděpodobně ještě do komunálních voleb zastupitelstvo konat bude, budou povinný ze zákona vyhlásit tohle naše referendum. Ale je tam jedno ale, od vyhlášení se musí dodržet minimálně 25 dnů, než proběhne to referendum. Takže když si spočítáme, kdy jsou komunální volby, tak teď je již jisté, že to naše referendum nebude vyhlášeno na komunální volby. Ale co je důležité, co řekl pan Čižinský, ve chvíli, kdy referendum je podané a návrh je bezvadný, což my teď splňujeme, tak již nemohou činit nic ve svém rozhodnutí. To znamená, i když se 30. září otvírají obálky veřejné zakázky, která už je teď zadána na tu miliardovou radnici, tak oni už nemůžou nikoho vybrat a nemůžou s nimi nic uzavřít. Takže v podstatě si myslím, že jsme dosáhli toho, čeho jsme chtěli. Ušetřili jsme tu miliardu z našeho rozpočtu. A uvidíme, jak my všichni budeme prostě volit v komunálních volbách, koho si zvolíme, jak ten potom s tím naloží. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějaké obecní doporučení, jak teď vůbec přistupovat k těm referendum, který vypisuje radnice, jestli se zúčastnit a podat nějaký neplatný hlas, nebo úplně ignorovat. Děkuji. Mně se stalo během posledního týdne asi 50 lidí, kteří mě dnes a denně volají. Jsou to většinou starší lidé, kteří se neorientují, ale i velmi vzdělaní lidé, kteří se neorientují. A já si myslím, že to je přesně to, co bylo záměrem toho vyvolat zmatek v hlavách lidí. A teď je teda jenom na vás. První kolo senátních voleb jsou otázky, které podle mě si vůbec jako referendum nezaslouží. Druhé kolo víme, jak je, takže buď máme šanci to ignorovat, anebo odpovědět na ty naše 4 otázky, to znamená otázku číslo 4 až 7. A třetí kolo je to stejně jako u toho prvního. Já ty otázky nepovažuji vůbec, je to teď můj názor, prosím vás, vůbec je nepovažuji za natolik závažný a podstatný, aby se o nich musel hlasovat. Myslím, že se tady nenajde nikdo, kdo by byl proti výstavbě hospicu na Praze 10. Jsme starý obvod a budeme to potřebovat dřív nebo později všichni. Otázka na hazard byla už řešena na zastupitelstvu a je na zastupitelstvu, aby to rozhodlo, pokud chtějí vyvolat referendum o hazardu, je to v pořádku, ale pak nechápu, proč je druhá otázka. Pokud budou chybět peníze z hazardu, souhlasíte, abychom je vydali z rozpočtu. To prostě takhle se to nedělá. Že? Takže ta otázka je nesmyslná. Tak, jak je podaná, tak vlastně nejde jí logicky rozebrat, na co se ptají. A to vy, co můžete jako občané udělat, můžete podat stížnost,
že prostě ta otázka je natolik nesrozumitelná, že nemá v tom referendu co dělat, takže jak to referendum zruší. Vzhledem k tomu, že to referendum je vyhlášeno de facto jedno, tak to nevím, jestli s tím máte zkušenosti, jestli pokud padne jedna otázka, padají ostatní a ruší se referendum, nemám to chyb. Ne. Každá otázka se řeší jako samostatná otázka, to znamená k té otázce obrazně se budou dělat čárky, jak kdo odpověděl. Další otázky tam jsou třeba na kamery ve školách. Podle mě je to věc školy a rodičů těch žáků, jestli tam kameru chtějí mít nebo nechtějí mít. My jsme proti kamerám protestovali, protože ten kamerový systém měl stát kolik 90 milionů korun. Naprosto nesmyslně. Některé ty kamery, to mě úplně dojalo, měly být na botiči, aby ty kamery monitorovaly povodně na Praze 10. Jako na to máme Hrázdního, na to máme úřady, které by tohle to měly sledovat, a ne kamery. A kamery ve školách, já na to teda názor nemám. Takže používat svůj vlastní rozum. Padl tady taky návod házet tam prázdný letáky a tím dát najevo, co si o tom referendu myslíme. Já bych řekla, je to na zvážení vás. Prostě 10,5 tisíce lidí tady vyjádřilo nějaký názor, že chce referendum, a odpověď našich volených zástupců je to, o čem víte. Takže sami zvažte, jestli tam chcete, nechcete jít. A za mě daleko podstatnější je velmi dobře si prostudovat budoucí kandidáty do zastupitelstva a opravdu skutečně volit ty, kteří budou respektovat a vážit si názoru těch lidí, které vlastně jenom zastupují. Takže to je moje doporučení. Já bych si chtěl jen zeptat k referendu. Vy sama říkáte, že vlastně některé z našich otázek z tohoto referenda jsou už převzaty do tohoto, co se má konat vlastně až další týden. Jsou to absolutně stejné otázky, je to stejná formulace? A v čem bude potom problém, když teď odvolíme a prostě se k ním vyjádříme v rámci tohoto referenda? Proč vůbec jakoby trvat na dalším referendu? No, jsou tam přidané 3 otázky, které jsou vlastně zmateční a jsou proti těm našim 4. Takže jedna z možností, jak se k tomu postavit, je jít k tomu referendu a na otázku 1, 2 a 3 neodpovědět, protože to jsou otázky zmatečné. Máme, můžeme. A 4, 5, 6, 7 jsou otázky 10,5 tisíce lidí, co to podepsalo. A na ty lze odpovědět ano. To je to občanské. Ale, je tu jedno ale. Na druhé kolo senátních voleb nikdy v historii Prahy nepřišlo 35% lidí. Nikdy. A ještě jedna důležitá věc. Tím, že oni vyhlásili ty 3 referenda, tak víte, co se stalo na školách? Nevím, jestli máte někdo dítě na škole. Všechny 3 pátky je škola zavřená. To znamená, zastupitelé nabídli rodičům 3 prodloužené víkendy na 3 volby. Kolik lidí se sebere ještě a odjede s dětma a k těm volbám vůbec nepůjde. Takže v podstatě to jsou jako vstupní informace od nás, abyste se rozhodli, jestli tam jít či nejít. A určitě mě tady pan Čižinský doplní. Ne, tak jenom, že přípravný výbor i v Praze 7 byl ve školách nejoblíbenější lidé, protože zařídili volno na spoustu víkendů. Ale takhle, já samozřejmě nemám co radit, ale myslím si, že když jsou ta referenda, byť jsou vyhlášená zvláštně, cílem vlastně není se něco dozvědět, tak já jako poradím těm referendům jít. Protože pokud prostě na tu otázku máte názor, já bych na tu otázku odpověděl. Je to vlastně, bude to nejdokonalejší průzkum veřejného mínění k těm otázkám. A pokud necháte rozhodnout někoho jiného, tak se může stát, že prostě ty kamery třeba budou, nebo může se stát, že prostě se s hernama stane něco jiného. Prostě tím referendem se potom bude argumentovat a bude s tím argumentovat leta letoucí, že když bylo, tak tolik a tolik procent se vyjádřilo tak a tak. A já si myslím, že samozřejmě to, co se děje, je znevážení institutu referenda. O tom není sporu. Ale šel bych tam a hlasoval bych, co si o tom skutečně myslí. Ty naše 4 otázky jsou známé, ty byly na těch archích a oni k tomu přidali další 2, které se liší pouze tím, že my se ptáme, jestli souhlasíte s cenou 500 milionů, včetně DPH a případných úroků. A oni tam mají cenu
bez DPH. O úrocích se tam vůbec nemluví. To znamená, že ta cena může být právě ta miliarda, o kterou nám jde. A druhá otázka je, jestli si přejeme, aby rozhodujícím kritériem byla cena a dopravní dostupnost a oni tu dopravní dostupnost vynechávají. Takže v tom je ten rozdíl a bohužel jsem se setkala s tím, že lidi vemou tušku a jedou po těch otázkách a zaškrtávají už ty první samozřejmě, aniž by došli ještě k těm dalším, aby si to přečetli celý. Takže oni zaškrtnou otázku cena bez DPH a potom můžou zaškrtnout i otázku tu druhou a výpovědní hodnota je nulová. Asi takhle, ta otázka vlastně... Tady když tak už jsem ty otázky teda našla, jo? Ta otázka 5 milionů z DPH je pod otázkou tý, vlastně řekněme, je skrytá v množině 500 bez DPH, takže když odpovíte na obě dvě ano, tak ta druhá, na tu menší částku je vlastně zbytečná. Takže je to poněkud, v tomto smyslu poněkud matoucí. Já možná zkusím vysvětlit ty naše otázky, protože já jsem vlastně, byli jsme 4 lidi, kteří jsme ty otázky dávali dohromady. Takže vlastně naše otázky, když bych s nima měla začít, tak musím říct, že my jsme uvažovali, že prostě nemůžeme zase ty otázky tak svázat, aby jsme svázali rozhodování tím budoucím zastupitelům, jo, říct, nechcem žádnou radnici, nebo jo, k tomu prostě jsme neměli informace. Takže jsme se skutečně opravdu snažili jako velmi jako solidně prostě jim dát nějaké mantinely, v kterých si přejeme, aby jako zastupitelé rozhodovali. Takže ta první naše otázka zní z toho referenda takto. To znamená, aby celkové náklady, a teď pozor, na rekonstrukci a nebo pořízení, my jsme nevylučovali, že se může stavět nějaká nová radnice, jo? Ale chtěli jsme to omezit tou částkou 500 milionů, včetně DPH. Vycházelo to z nějakého posudku, kdy víme, kolik stála třeba radnice na Praze 4, která je ještě větší než je Praha 10 a tam nějakým způsobem jsme zjistili, že by zhruba tato cena měla odpovídat. Takže to je naše první otázka. Druhá byla, chceme zastavit ten dosavadní proces výběru. V rámci toho, kdy my jsme začali sbírat ty otázky, tak těsně v té době byla vyhlášena veřejná zakázka, najdete ji v obchodním věstníku, veřejných zakázek na stavbu nové radnice za tu miliardu. Jo? Takže to jsme chtěli, aby touto otázkou říkáme, že se zruší ten dosavadní proces výběru. A další otázka je, že hodnotící kritéria má být ekonomická výhodnost a dopravní dostupnost. A poslední otázka naše je, aby vlastně na to byla vyhlášená veřejná architektonická soutěž na výběr té radnice. Protože Komora architektů je vlastně profesní sdružení, které vlastně nezávisle může posoudit jakoby nějaký výběr. Důležité je, že oni teď vlastně chtějí vzít miliardu a nějaký projektant z Hochtífu má nakreslit nějakou budovu. Když už chce dát nějaké peníze do veřejné budovy, tak si myslím, že v této hodnotě se nám sjedou architekti z celé Evropy a navrhnou nám nějakou jako prostě budovu, na kterou se bude jezdit dívat celá Evropa. Jo? Takže když už se rozhodneme, že něco takového chceme, tak si myslíme, že by to teda ale fakt mělo za to vypadat. Takže to je to, co jsme chtěli říct my. A když se podíváte na ty jejich otázky, tak v podstatě první otázka je, souhlasíte, aby náklady na výstavbu, ani slovo o rekonstrukci, jo? Výstavbu byly 500 milionů bez DPH. Ani slovo o rekonstrukci, ani slovo o nějakých úrocích a případných dalších více nákladech a tak dále. Jo? Takže to je první zmatečná otázka. Druhá, hodnotícím kritériem má být ekonomická výhodnost nabídky. Jak fungují tady výběrová řízení? Prostě dopředu si domluvíme cenu, jakou nabídneme. Jo? Takže tak toto čtu já. A třetí otázka, pardon, teď jsem asi... Jo, a třetí, dobře, třetí otázka, Julíček. Takže vlastně tyhle dvě otázky jdou proti těm našim. Rozhodně by se to muselo řešit za uvěrováním a přitom, jak oni utrácí teď před třeba volbama, co se už stačilo utratit peněz, oni se snaží, a letošní rozpočet byl minus 600 milionů korun. To znamená, že by se utratila veškerá rezerva, která tady byla z prodeje těch bytů, tak rozhodně jako se snaží, aby nám tu kasu nechali prázdnou, nebo tomu novému vedení.
Každopádně žádná studie toho, jak by se to financovalo, řešena radnicí nebyla. A nebyla bohužel řešena ani, nebo vyrobena studie na to, aby se zjistila cena toho provozu jako v budoucnosti, jakýkoliv typ varianty, ať to byla rekonstrukce, ať to byla nová budova, tak s tím se tam vůbec neuvažovalo. Prostě politiky jako není primárně potřeba zavřít, ale špatný politiky je primárně potřeba jako nevolit. A teďka jsme prostě před komunálními volbami. A tohle je prostě ten hlavní vzkaz. Spousta lidí se snaží politiky, špatné politiky, když špatně rozhodují, nechat zavřít. Ale prostě je důležité, aby se tam ti lidi vůbec nedostali, nebo aby se ti, s kterými jsou takové špatné zkušenosti, prostě tam znovu nedostali. Otázka číslo 3. Já bych teda neodpovídala. Já myslím, že lepší je neodpovídat na 1 až 3, neodpovídat na 4 až 7, ano. No asi, no přesně, to je to doporučení. Takhle budu já hlasovat v referendu. Řekněme, že je rozumný ignorovat to nemravný referendum jejich, tak ho ignorujte tím, že tam neuděláte ani ano, ani ne, protože ty otázky jsou schválně nesmyslný. Takže když se k nim nevyjádříte, znamená to, že buď jim nerozumíte, nebo že je tam prostě nechcete. A je to taky názor. Takže není